Zdravím vás, lidstvo. Dneska bych rád držel minutu ticha za Olgu Hepnerovou. Mám jí poslední dobou dost v hlavě a je mi opravdu líto toho, co se jí stalo. Letos by oslovila 70. kulatiny v důchodu. Jaká by byla? Našla by svoji partnerku? Byla by sama do konce života? Na to už nemůžeme odpovědět, bohužel. Takže Olgo, tahle minuta ticha je čistě jenom pro tebe. Odpočívej v pokoji, moje drahá Olinko. Budu na tebe myslet. Nakonec se stejně shledáme. Tak, maximální propojení s osobností Olgy. Hodně kouřila. V lese. Akorát západ slunce. Ještě není úplná temnota, jak bych čekal, že bude. A tady nejsou moc. Není to moc hustý tady, no. Já vím, že ta cigareta taky mě nepasuje. Ale proto vžití do Olžiny osobnosti docela dobrý. Aspoň v tom filmu, no já Olga Hepnerová, že jo, ten, který se mi hodně líbil, tak tam skoro po každý kouřila, že jo. Nevím jak ve skutečnosti, ale podle mě asi pořád jako v kuse asi ne, no jako. Ale nesmím to něco zapálit. Asi není povolený, si myslím, v lese to kouřit. Ale tady je to mokrý, tak mi to nemělo chytnout. Ale už předtím normálně nekouřil, že jo? Nebo já nevím, já nejsem kuřák. I když mi to trošku voní, no. Ale jako když teď koukám na ten kouř, na tu cigaretu, tak je to docela uklidňující, jakoby, jak to plyne, odvává daleko. A je ten kouř, jako některý cigarety mi voní, některý teda zrovna ne. A jako asi můžu pochopit, no, co jako lidi na tom mají, nebo co jim to přináší, jako relax taky, no. Ale je to závislost jako každá jiná, no. Ale co bych pro Olgu neudělal, že jo? Výjimečně jako zapálit si jako takhle. A no, akorát to dělá bordel, no. Nemám rád ten popel, dělá fakt to. Čurbes.
šatek. Ale o tom nebudu mluvit. Hlavně Olga. Tý jsem chtěl natočit minutu ticha. Taková osobní podsta. Tak asi končím. Líbí se mi, jak vždycky, když nasajete, tak jak to hezky postupně spalí ten předek, že jo? Jako v nějakých těch filmových záběrech, co jsem viděl ve filmech, ty detaily zblízka, že jo, úplně hezky, hezky natočený, to je, se mi líbilo, jak ta cigareta úplně. Nějaký pes, nějaký vlk tady bude třeba v lese. Něco divokýho, divočina. Jo, je to dobrodružství. Je to zrušující, jako. Občas se ztratit sem tam. Improvizovat. Experimentovat. Že to, co nepoznáte, tak nebudete vůbec vědět, jaký to je. Co neskusíte, to nevíte. Už mi to stačilo. Mám ještě jednu poslední v krabičce, mi zbyla. Síla. Kuřák ze mě asi nebude, si myslím. To ne, to bych nechtěl. Na závěr bych to dokončil citátem od Olgy. Proč žijeme-li život špatně a těžce, snažme se, aby aspoň náš konec byl dobrý a důstojný. Olga ho bohužel nedosáhla, no. Dobrý. Tak jo, čauky mňauky. Kýpám to.